Ahoj, jsem Charlotta, robotická asistentka. Spolu s makléřem Danem vám představujeme kanceláře k pronájmu v ulici Marie Cibulkové, Praha Nusle. Dům slouží jako čistě administrativní budova. Nachází se ve stejné vzdálenosti od 2 zastávek metra C. A to mezi zastávkou Vyšehrad a Pražského Povstání. K dispozici jsou 2 soubory kanceláří. 2 místnosti s toaletou a kuchyňkou v přízemí, 40 metrů čtverečních a soubor 3 kanceláří s toaletou a kuchyňkou ve 3. patře s plochou 60 metrů čtverečních. Kanceláře jsou čerstvě vymalované a na podlaze je položen nový koberec. V domě vládne rodinná a přátelská atmosféra. Nabízí klidné a vlídné pracovní prostředí pro vaši firmu. Neváhejte kontaktovat makléře Dana o více informací, případně si domluvte osobní prohlídku těchto prostor.